Slyšíš mě? Pomoc! Pomoc! Minioni! Pičeli! Ty ví! Kurva, to hrůně, aby! Je to hrůně, aby! Viděláš to, Tinko? Viděláš to, Tinko? Já jsem tam, kam já jsem to hodil, já jsem to dělal. Viděla jsem to, ano. Já jsem tam, čumel, tady byli ty Minioni, a já jsem tam, jestli nima dělal. OK, kamo. Do píče, mě kousou bačku, nechápeš? Tyko, kamo, mě kousou bačku, nechápeš? A už sakra, spáhne spal svou box. Oh shit, to šlo. Oh shit, to nejsem.